Tak vás zase zdravím, asi tak po týdnu, možná i po delší době, ale trošku jsem si potřeboval odpočinout a teď je takový časově nabitější program, ale konečně mám 2 hodiny volno teďka, tak můžu natočit. No je pátek, krásný den, pátek, už ani nevím to datum, 5. června, krátce před Medardem. V minulém vočku to vypadalo, jsem vám sliboval, že Medard bude super tropický, že by bylo nějakých 38 stupňů, ale varoval jsem, že ty předpovědi s velkou pravděpodobností takhle nevyjdou. Což nevyjdou za tu dobu, je to už poměrně dlouho, je to nějakých 7 dní, tak se ta předpověď se samozřejmě proměňuje, jak tam do toho vstupují nová data. Takže teďka to vypadá, že bude sice hezký letní den, nebo letní, no kolem 25 stupňů Celsia, tedy letní teploty, ale nebudou takové super tropy. Je dost možné, že tohleto horko potom by mohlo nastat příští víkend, ten, co je za týden. Ale zase platí to též, že pravděpodobnost, že se taková předpověď naplní, je pochopitelně sporná a uvidíme, až se přiblíží to dané datum. Jo, ale zatím to tak předběžně vypadá, že ten víkend 13-14 červen, takže by mohl být slunečný a velmi teplý, tropický, že s teplotami přes 30 stupňů Celsia. Ale uvidíme, je to ještě za dlouho. Vraťme se k dnešnímu dni. Ze čtvrtka na pátek, tedy ze včerejška na dnešek, přes nás začala přecházet taková pomaloučká, nepříliš výrazná studená fronta, ono se moc neochladí, ale trošku, ale hlavně přinesla srážky, kýžené srážky, které jsou tady tak potřeba. Tohle to je takový ten zahradnický deštík a když jsem dneska jel autem ráno do práce, tak jsem vymyslel definici zahradnického deštíku. To je takový deštík, kdy máte stěrače v autě zapnutý na ten cyklovač. Že to třeba jednou za 5 sekund to udělá tu stírku a to je zahradnický deštík, tak ten přesně potřebujeme. Ono se to pásmo srážek, teď jsem v Novém Strašecí, tak to je západ středních Čech, tady poprchává, ale během asi tak 2 hodin by mělo přestat pršet a to pásmo srážek se přesouvá pomaličku dál k východu, začne pokrývat Moravu a do večera už by mělo být na Slovensku. Čili tady od západu se ta oblačnost začne protrhávat, to si ještě natočíme, jak to bude vypadat. Teďka je dopoledne, něco po 9. hodině, tak pořád ještě prší, ale během těch 2, 3, 4 hodin, tedy popolední, tak už by potom mělo být aspoň částečně protrhaná oblačnost. No a do večera se úplně vyjasní, nebo skoro úplně vyjasní. V noci už bude, hlavně tedy od západu, a bude se to vyjasnění, se bude šířit dál k východu. Takhle to vyjasnění a uklidnění větru povede k tomu, že se vytvoří údolní mlhy, protože nám napršelo, je dost vlhkosti, krajina je vlhká, trošku se ochladí, takže ten chladnější vzduch steče do údolí a napomůže ke kondenzaci vodní páry, takže se předpokládám, že zítra ráno v sobotu, že budou, nechci říct četné, ale že aspoň se místy budou vyskytovat údolní mlhy v říčních údolích, možná i jinde. Ale ty se rychle rozpustí, protože nám začalo už léto a slunce vychází brzy, začíná hřát, takže ty mlhy za chvíli zmizí a celé dopoledne bude jasno, skoro jasno, takový velmi pěkný letní den bude zítřejší sobota. A v průběhu dne se objeví kupovitá oblačnost, takže bude polojasno tou kupovitou oblačností. Možná se potom k večeru objeví nějaká přeháňka, ale ta pravděpodobnost její je zase velice nízká. Neděle bude to stejné, pondělí zase polojasné, čili relativně slunečné, s teplotami kolem 25, tak to takové hezké letní dny. Možná v úterý to vypadá na přechod fronty, ale asi bez srážek, že přejde jenom oblačností. Takže buďme rádi za tyhle ty srážky, které teďka jsou, protože další srážky jsou zase v nedohlednu a sucho, které máme, tak nevypadá, že by se tím nějak vyřešilo. Tak to je zatím pro tuhle chvíli všechno. Až dorazím domů, tak si ještě sedneme k obrázkům z modelů a podíváme se na vývoj, dejme tomu na příštích 7, možná 10 dní. Skončila škola v pátek ve 13:05, nebo v kolik nám to končí. No a ideální čas, když už je takové volné odpoledne, si vyjít trošku do přírody. Tak si dávám asi pár kilometrovou procházku tady po lesích na Rakovnicku. No a krásně se naplňuje předpověď počasí, protože se vyjasnilo, nebo projasnilo, teď je takové polojasno
a bude té oblačnosti ubývat až do večera. V noci pravděpodobně bude úplně jasno. Pak se udělají ty mlhy, o kterých jsem mluvil v tom předchozím vstupu. Takže nám nadchází takové příjemné letní nebo letnější počasí. Teďka je něco přes 20 stupňů, ještě není těch letních 25, ale už je velmi příjemně. Na tričko s krátkým rukávem, jasně, že už vůbec neprší, no je to prostě paráda. Tak už jsem doma, trošku se to pozdrželo, takže to vočko dávám do éteru až takhle později večer v pátek. Myslel jsem, že to bude dřív, ale protože se udělalo hezky, jak jsem sliboval ráno, když jsem to nahrával, tak se udělalo pěkně a mě se nechtělo ještě úplně domů, tak jsem si trošku odbočil z trasy a jel jsem se projít do rozlehlejších borovicových lesů tam u Rakovníka. Já miluju Borovice, tak tam mi bylo dobře a mně se tam tak líbilo, že jsem se tam procházel, já nevím kolik kilometrů, až bylo pozdější odpoledne a teď teprve jsem dorazil domů a tak natočíme ještě tu domácí část. Tak, ať nechodíme zbytečně kolem horké kaše, pojďme se podívat na výhled počasí, vezmeme to takovou rychlovku. Jo? Tohle, co teď vidíme, tak je sobota ráno v 6 hodin. Ty bílé flíčky, tak jsou buď nízká oblačnost nebo mlhy. Ono těch mlh se vytvoří v noci dost, protože výběžek vyššího tlaku, stiší se vítr, vyjasní se, ochladí se, vodní pára skondenzuje, udělají se mlhy. Ty budou ráno asi takové četnější. Ale je léto, tak se to rychle rozpustí. Sobota průběžně, tedy nám běží dál. Ty mlhy se budou transformovat na kupovitou oblačnost, které bude, řekněme, polojasno až oblačno, kupovitou oblačností. V Čechách od západu ale bude trošku více přibývat i střední a vysoké oblačnosti. Bude ale dost teplo. Budou teploty kolem 23 stupňů Celsia, takže to bude takové příjemné, hezký, takový předletní den. Jdeme dál. Sobota večer, tak tady by měla přicházet taková, ono to asi nebude moc fronta, nebo to bude takový zbytek okluze, protože ona je spíš ve výběžku vyššího tlaku a ta fronta bude probíhat frontolízat, čili fronta se bude rozpadat. Jsou tam nějaké srážky, podle mě těch srážek bude naprosté minimum, pár kapek někde, přeháňka, neměla by být ani bouřka. Tohle, to, co vidíme, je sobotní večer, 21 hodin a ty srážky budou v průběhu noci se přesouvat dál k východu. Možná se tam vyskytne ještě nějaká přeháňka, ale moc toho nebude. Jinak bude v noci zase polojasno až oblačno. A to už jsme v neděli. V neděli bude velmi podobný den jako v sobotu, čili bude nějaké polojasno až oblačno, kupovitou oblačností. Srážky tady vycházejí někde na severu Moravy, asi zase toho moc nebude, no. Možná se tam vyskytne nějaká bouřka odpoledne, ale jinak by kromě tohoto regionu, tak by mělo být v podstatě polojasno se západním větrem a zase ty teploty kolem 23 stupňů. To bude velmi podobný den, neděle bude velmi podobná sobotě. No jak vidíme, tak v pondělí zase výběžek vyššího tlaku vzduchu, který tady přinese pěkné počasí, to v úvozovkách pěkné, tedy zase bude polojasno, když vysvítne slunce, tak bude krásně to bude hřát, no, vidíme teploty už kolem 25 stupňů, už se to bude prohřívat, no a jinak zase nic zvláštního, polojasný den s kupovitou oblačností. V úterý už to vypadá, že bude hodně oblačnosti, že bude zataženo a měly by přijít nějaké srážky, pravděpodobně se tam můžou vyskytovat i bouřky, ale zase nebudou nějak četné ty bouřky. Srážky budou četné. Takže to úterý vypadá spíš tak deštivě, až v průběhu teda dne se vyskytnou prostě srážky. No. Na večer by měly ubývat a středa zase vypadá srážková, zase převážně tedy přeháňková. Takže úterý, středa moc pěkné dny nebudou, ale zase potřeba, aby trošku zapršelo. To je středa. Ve čtvrtek to vypadá zase deštivě, takže úterý, středa, čtvrtek, ale potom by se měla ta oblačnost začít protrhávat a vypadá to, že tady v pátek se ukazuje tlaková výše, která sem přinese krásné počasí, teplotně už bychom měli být na tom trošku, no tak vidím, že kolem 23 stupňů, 25. Původně to ještě vycházelo ke 30 stupňům. To je pátek. Pátek bude, jestli ta předpověď vyjde, si myslím, že vyjde, tak bude slunečný. Sobota zase
před téměř nevýraznou frontou by mělo být nějak jasno, v podstatě jasno asi celý den v sobotu. Bez srážek, bez bouřek, v těch nejteplejších regionech kolem 30 stupňů Celsia. Sobota vypadá na krásný letní den, jo, mezi 25 a 30, jižní, jihozápadní vítr. To je sobota. Na neděli se nasune ta rozpadlá fronta, která se zřejmě neprojeví ani žádnými srážkami, ale nějak jenom zvětšenou oblačností a za ní zase bude polojasno až skoro jasno. No, tak to vypadá, že potom od toho pátku příštího, tak to vypadá, že teď už popojíždím tady šoupátkem do dalšího týdne, někam do středy 17., 18., tak do té středy zatím to vypadá, že by mělo být opravdu letní, možná i tropické počasí. To zase bereme jako s určitou rezervou 33 stupňů, někdy ve středu 17. No, uvidíme, jak moc to vyjde. Ale vypadá to, že tak jo, dobře, od teďka za týden do čtvrtku, tak ještě převážně hodně oblačnosti, přehánky, bouřky a potom skoro jasno nebo úplně jasno, slunečno a ještě o něco tepleji, než je teď.